Ahoj, jmenuji se Eva, jsem psycholožka a právě tímto podcastem bych vám ráda tento obor přiblížila. Tak vítejte u psychologického podcastu. Ahoj, vítám vás u další epizody psychologického podcastu a dneska tady mám hosta. A je to poprvé, co tady mám hosta a je jím Matěj Stříteský. Ahoj. Ahoj. Matěj je psycholog, právník a je to student doktorského studia klinické psychologie a téma, kterýmu se věnuje, tak je etické a právní aspekty klinické psychologie. Pracoval jsi teda pro Ligu lidských práv a teďka pracuješ pro kancelář veřejného ochránce práv. Jo, už asi 2 roky jsem u ochránce. A ještě pracuješ jako dobrovolník v Bílém kruhu bezpečí a tam pracuješ jako psycholog. A u toho ombudsmana teda jako právník. Jo, jako právník. Tak. A v tom Bílém kruhu nepracuju, tam jsem jako dobrovolník. Jo, takže tam dobrovolníš takhle. Tak jo, ještě jsem tady chtěla říct na začátek, to je taky důležitý, že i když pracuješ pro kancelář veřejného ochránce práv, tak tady se mnou sedíš sám za sebe a to, co se tady budeme povídat, tak tady říkáš ty jako Matěj. Jo, mluvím tady za sebe a ne za kancelář. Jo. Dobře, tak jo, tak se na to vrhneme. A na začátek by mě zajímalo, co tě vedlo k tomu jít studovat psychologii a pak i právo. Já jsem to začal studovat zároveň, protože jsem si na obě dvě ty školy dal přihlášky a na obě dvě jsem se dostal. A když jsem si dával ty přihlášky, tak zrovna v televizi byli specialisti na vraždy, a tam byl doktor Dominik Born a ten byl úplně super. On byl psycholog a dělal zároveň jako v té právní oblasti, v té forenzní a hrozně se mi líbilo, jako co dělá a zároveň byl tak vnitřně jako rozervaný a takový správný vzor. A dost pil. A tak jsem si říkal, že hrozně se na ně lepili ženský, tak jsem si říkal, jako, že bych chtěl být jednou jako on, tak jsem si dal ty přihlášky na ty dvě školy. A pak jsem se na obě dvě ty školy dostal, což pro mě bylo velký překvapení, a tak jsem si říkal, že to nebudu rozhodovat, na kterou půjdu, že se z jedné nechám vyhodit a oni mě od nikud nevyhodili. Tak jsem to dodělal oboje. Super. A bylo to těžký studovat to zároveň? Ani to zase tak děsivě těžký nebylo. Na psychologii se spíš dělalo víc práce přes ten semestr, mi přišlo, že bylo víc praxí a napravě byly těžké ty zkoušky, takže se to tak nějak rovnoměrně rozprostřelo a zvládnout se to dalo. Dobrý, tak jo. A ještě teda jsem říkala, že seš na doktorském studiu na klinické psychologii, tak jenom teda, protože nás poslouchají i neodborníci, tak klinická psychologie je aplikovaná disciplína psychologie, která se soustředí na diagnostiku, léčbu nebo i prevenci duševního onemocnění a působí teda kliničtí psychologové, hlavně v oblasti zdravotnictví. Takže zjednodušeně i třeba to, když hledáte psychologa, který ho může hradit pojišťovna. Takže takhle bych to krátce řekla. Já to můžu popsat z toho právního hlediska, protože to upravují právní předpisy, ale bylo by super, kdyby to tady pak mohl říct někdo, kdo si tím prošel. Aby se člověk mohl stát klinickým psychologem, tak musí získat odbornou způsobilost a speciální způsobilost. Tu odbornou způsobilost získá vzděláním, takže 5letým studiem psychologie. A ještě je to komplikovaný, že bakalářský studium musí být jednooborové a magisterské taky musí být jednooborové. Takže lidi, co mají dvou obor, tak to mají komplikovanější dostat se do té kliniky. Teďka ještě do roku 2021 to půjde, že když jste měli dřív dvouoborového bakaláře a potom jste začali studovat jednooborovou psychologii magisterskou, tak se do té kliniky můžete dostat, ale ty dveře se zavírají, že od toho roku 2021 už to budou muset být bakaláři jednooboroví a magistři jednooboroví. Aha, to jsem vůbec nevěděla, že to takhle bude komplikovaný. Jo, taky pro mě novinka. To je ze zákona o nelékařských zdravotnických povolání a ten upravuje ty požadavky pro to, aby někdo mohl být nějakým zdravotníkem. Takže tam jsou popsány, jaký požadavky ten člověk musí splnit. Takže dostudujete a při tom studiu ještě musíte absolvovat kurz psychologa ve zdravotnictví. A nebo po tom studiu, abyste mohli začít dělat psychologa ve zdravotnictví. Ten kurz je zvlášť, ale organizují ho vysoké školy, takže by se tam mělo dát někam docházet, složíte zkoušku a můžete začít pracovat jako psycholog ve zdravotnictví.
Ale ještě je to komplikovanější v tom, že v nemocnici nebo ve zdravotnickém zařízení můžete pracovat i jako nezdravotnický odborný pracovník. Mm-hmm. Takže tam můžete pracovat jako psycholog, děláte v podstatě to samé jako ten psycholog ve zdravotnictví, jenom třeba nemáte ten kurz, ale děláte stejné činnosti, jo? Protože ta je vyhláška o činnostech zdravotnických pracovníků, kde je napsaný, kdo co může dělat. A jak psycholog ve zdravotnictví, tak ten odborný psycholog s magisterským vzděláním může dělat to samý. Nicméně jenom ten psycholog ve zdravotnictví může zahájit atestační přípravu a pokračovat po té cestě k tomu, aby se stal tím klinickým psychologem. A taky tam budou rozdíly v platovém zařazení. Mm-hmm. Takže pro vás je důležitý vystudovat ten obor, udělat si kurz a pak se přihlásíte do předatestační přípravy. To znamená, že pracujete pod nějakým zkušeným klinickým psychologem. Tam strávíte 5 let, po 5 letech složíte atestační zkoušku, která je těžká, a potom můžete dělat klinického psychologa samostatně bez nějakého dohledu nad váma. Aby to nebylo tak jednoduchý, tak kromě té specializační přípravy na toho klinického psychologa existuje ještě specializační příprava na dětského klinického psychologa. Do té ale můžete vstoupit až jako hotový klinický psycholog. A potom ještě nově od roku 2021 existuje specializační příprava na psychoterapeuta, což zase jste už vystudovaní a začnete s přípravou na to, abyste se stali klinickým psychologem v té atestační přípravě. A myslím, že po 3 letech se můžete začít usilovat o to, abyste se stali ještě psychoterapeutem. Takže jestli to chápu správně, tě zastavím trošku, takže jestli tě chápu správně, je to tak, že ty teda máš 5 let studia, plus teda ten kurz psycholog ve zdravotnictví. Ten se dá dělat při studiu. Dá se dělat při studiu, já jsem si ho dělala vlastně v posledním ročníku, stálo to 8 tisíc, dělala jsem to v Brně na Masarykově univerzitě, ale teď nevím, jestli to má Olomouc to má, a nevím, kde to ještě všude je, protože vím, že někde to jako zas není a že je problém se tam dostat kvůli kapacitě. A pro mě to byl takový jako, že získám papír, ale vlastně mi toho, jako hele, moc mě toho nedalo, abych jako trošku to skritizuju. Dalo mi to, že mě poslali na nějaký stáže a to bylo super, že vlastně mě to donutilo někde být nějakou dobu na stážích a tam jsem získala nějakou praxi, bylo tam 14 dní, jsem byla na somatickém oddělení, to bylo fajn. No a pak vlastně teda je, po tom, co studuješ těch 5 let toho magistra, tak pak seš 5 let, teda někde pracuješ ve zdravotnictví a seš v té předatestační přípravě. A když chceš dělat toho psychoterapeuta, od roku 2021 to bude, takže až tady po těch dalších 5 letech ještě, vlastně po 10 letech té práce, děláš další 3 roky? Jo, ale on si vlastně nikdo není jistý, co to bude, nebo z toho předpisu, který to upravuje, tak není jasné, co to bude znamenat, ta specializace toho psychoterapeuta. Protože psychoterapii může poskytovat jak ten klinický psycholog, tak ten psycholog ve zdravotnictví, ten teda poskytuje pod dozorem toho klinického psychologa už hotového, ale to není tak, že by seděl vedle něho, ale jenom se spolu jako baví o tom, co ten psycholog ve zdravotnictví dělá. A teďka tam teda vznikla ta nová specializace toho psychoterapeuta, ale není to tak, že kdo není psychoterapeut, tak by nemohl poskytovat psychoterapii. Jo, jenom je to nějaké osvědčení, že ten člověk se ještě dál specializoval, víc tomu rozumí, a myslím, že to bude hrát třeba roli pojišťovny, když budou někomu dávat smlouvy, tak ji dají spíš tomu člověkovi, který v tom vzdělání je dál a víc toho v úzovkách umí. Jo. A pak ještě teda ten dětský klinický psycholog, když se vrátím k tomu, tak to je vlastně po těch 10 letech práce, pak ještě další 2 roky. Takže aby byl někdo dětský klinický psycholog, tak to je vlastně 12 let práce. Ne, 12 let ne. To dá 5 let studia, 5 let na normálního klinického psychologa a potom ještě ta další specializace, kterou teďka nevím, jak je dlouhá, nebude znovu těch 5 let, ale můžete do ní vstoupit až potom, co jste kliničtí psychologové hotoví. Jo, ale jestli na tu dětskou není potřeba, pak jako potom, když jsi klinický psycholog, tak to je 10 let práce vlastně, když se zadaří. Jo, to ještě se může stát, že se jako neuděláš zkoušky nebo nejsi někde zaměstnaný na plný úvazek. Nebo jdeš na mateřskou dovolenou, takže jako, že jo, není to, po 10 letech to může být, to je vlastně nejnižší možná doba, kdy seš klinický psycholog. Jo, ale ne jako práce, ale 5 let práce a 5 let studia. Jo, tak, jo. Tak to myslím. Jo, já jsem myslela práce na sobě, tak jasně. Bych to umyslila. Takže potom, když seš teda dětský psycholog, tak pak ještě je to něco navíc. No a to je vlastně k tomu, ve zkratce, teď se jako dost řeší, proč jsou tak dlouhý čekací lhuty na dětský klinický psychologii. Takže pro vás, pro představu, teď si můžete už i představit.
Je to vlastně docela dlouhá doba a psychologii studují převážně ženský, většinou ženský, takže ty často si nevolí tady tuhle dlouhou cestu, protože ty roky, kdy jste před atestační přípravě, tak si musíte vlastně platit i různý výcviky, často sami, které jsou drahý. A ženský si chcou třeba založit rodinu, takže se to celý posouvá. A já osobně si myslím, že ten systém takhle dlouho nemůže vydržet teda, že se to jako asi nějak zhroutí. Nevím. Jo, určitě tím nakonec trpí ti pacienti, kteří mají špatně dostupnou psychiatrickou nebo psychologickou péči. Mm. Protože když si představíš, že potřebuješ se dostat k dětskému psychologovi a čekáš půl roku. No i 3/4 prej, no, v některých krajích. A ty, no to je šílený. To prostě asi ta pomoc potom, jestli dává vůbec smysl, že když přijde po 3/4 roce. No, jako tohle si myslím, že je hodně špatně nastavený v tom systému, nelíbí se mi to. No. A co vlastně lidi můžou dělat, když tomu čelej, tak jediný, co může mít nějakou šanci na změnu, je psát na pojišťovny a říkat, nemám dostupného psychologa, i když si platím zdravotní pojištění, pojišťovnou tvým úkolem je zajistit mi dostupnost té péče. Ty pojišťovny mají dělat, oni mají dělat ty smlouvy a čím víc budou pojištěnci tlačit, tak tím víc oni těch smluv budou nuceni vydávat. Jo. A ještě tady mám takovou poznámku, kterou jsem chtěla, aby tady zaznělo, protože oba dva studujeme doktorát z klinické psychologie, ale pozor, to nás neopravňuje k tomu dělat klinický psychologi. Takže když má někdo doktorát z klinické psychologie, není klinickým psychologem. Takže to ještě taky takový docela podstatný a... A to je vlastně vědecká hodnost, že můžeme třeba dělat výzkumy a tak. Dobře, tak se půjdeme podívat na to, jak je to u nás se systémem péče o duševní zdraví. Chtěla jsem se zeptat, jak tady ten systém vlastně funguje, jestli bys to mohl posluchačům trošku přiblížit, nějak ve zkratce. A pak by mě ještě zajímalo, máme nějaký systém péče o duševní zdraví, který třeba hradí pojišťovny nebo nějaký psychiatrický nemocnice a tak? A pak by mě ještě zajímalo, jestli existují nějaký soukromí třeba. Tak v České republice je přibližně 20 velkých psychiatrických nemocnic, kde je 9000 psychiatrických lůžek. Potom je spousta ambulantních psychiatrů, nebo ne spousta ve srovnání s tím číslem 20, jo, ale objektivně jich není dostatek. A ti pracují jako v ambulanci, k ní můžete docházet, ale nemají tam lůžka, na kterých byste mohli být hospitalizovaní. A potom jsou ještě psychiatrická oddělení v psychiatrických nemocnicích, třeba ve fakultní nemocnici nebo ve vojenské nemocnici. Můžou být 2-3 oddělení po 20 lůžkách, kteří se zaměřují taky na péči o duševní zdraví. Ta péče je buď to hrazená ze zdravotního pojištění, nebo může být hrazená na soukromo. Nicméně psychiatrické nemocnice jsou typicky hrazeny z veřejného zdravotního pojištění. Je možnost najít si samozřejmě ambulantního psychiatra hrazeného z veřejného zdravotního pojištění, ale potom můžou ty služby být poskytované i na soukromo za úhradu. Potom je otázka, jestli je to zdravotní služba, nebo jestli je to terapie, která úplně není zdravotní službou, tam ta hranice někdy může být tenká, protože existuje živnostenský oprávnění k tomu, abyste poskytovali psychologické poradenství a diagnostiku, což je výrazně jednodušší začít poskytovat. A bavíte se s lidma taky a vlastně děláte podobné věci, akorát říkáte, že to není zdravotní služba. A to je asi nejčastější ten způsob psychologický, docházet k psychologovi, k někomu, komu zaplatíte za hodinu třeba 700, tak to často nebude zdravotník, bude to člověk, který má vystudovanou psychologii a poskytuje psychologické poradenství a diagnostiku podle zákona živnostenský. Jo, a tady k tomu ještě bych chtěla říct, že vlastně tam je i spousta lidí, co poskytují tady to, co jste teďka říkal, ale... Zároveň mají třeba psychoterapeutický výcvik, ale nemůžou se oficiálně nazývat psychoterapeut právě k tomu, o čem jsme už mluvili před chvilkou. Ale jako za mě, to je jako můj osobní názor, já si myslím, že to, co oni vlastně nemůžou nazývat psychoterapii, ale chodí se na takovýto sezení, na ty, teď řeknu jenom terapie teda, tak si myslím, že kolikrát tam můžou být i kvalitnější lidi než v té klinice třeba. No, že prostě neznamená to, že když nemáš tady to oprávnění, takže neděláš kvalitní práci. No.
Jo, ti lidi můžou mít úplně stejný výcvik, můžou mít stejné množství zkušeností a ta otázka o tom, jestli si můžou říkat psychoterapeuti nebo jenom terapeuti, někdy to může být až žabomyší válka, ale protože ta psychoterapie nemusí být jenom podle mě nutně poskytováním soustavné zdravotní péče. Je to mnohem podle mě širší pojem, kam se dá zařadit i situace, kterou třeba se zdravotnictvím nemusí mít nic společného. Jo, když si představím, že bych měl problém oslovovat holky a chodil to řešit k psychologovi, tak může to být psychoterapie, ale je to zdravotní služba, myslím si, že ne. Že? A na sílu tomu říkat třeba, že je to nějaký jenom osobnostní rozvoj nebo coaching, tak už mi přijde, že je to hodně slovíčkaření. Je, no. Ale jenom tak vlastně spousta lidí třeba zhání psychologa a má pocit, že vlastně když není na pojišťovnu, tak jak to teda je, tak jsem to chtěla takhle trošku uvést na pravou míru, no. Jo, a zase na druhou stranu, to odvětví může být přitažlivý pro lidi, kteří skutečně nemají vůbec žádný vzdělání a tak je asi dobrý vždycky se ptát, co ten člověk je zač, co má za sebou, jaký si třeba prošel výcvik, protože může to být třeba někdo, kdo není ani ten psychologický poradce, ale poskytuje úplně obecný poradenství, což mu taky nikdo nemůže zakázat, aby si za to bral peníze, ale měl by být otevřený a říct těm lidem, kterým tu službu poskytuje, jakou má kvalifikaci. Jo, to už tady trošku zabíjáme do té psychoterapie, ale je pravda, že psychoterapeutický výcvik si může udělat i člověk, který psychologem není třeba. Takže ono to pak je matoucí. A vlastně si říkám, že takovou trochu zárukou té kvality u toho psychoterapeutického výcviku může být to, že když se podíváte, co ten člověk absolvoval, tak jestli má třeba akreditaci ve zdravotnictví. Protože třeba ten můj výcvik, já nejsem klinický psycholog, mám ten kurz psycholog ve zdravotnictví, ale ve zdravotnictví nepracuji. A měla bych brzo už končit psychoterapeutický výcvik, který má zároveň akreditaci ve zdravotnictví. A pro mě to bylo, jako když jsem to vybírala nějakou zárukou kvality, že by to snad mělo být v pohodě. Jo, musí mít nějaký plán ten výcvik a někdo nezávislý se na to podíval, že to není tak, že se to vymyslela někde skupina kamarádů a nikdo nezávislý jim to neskoukl. A ten akreditovaný psychoterapeutický výcvik je důležitý pro ty klinické psychology, protože součástí té specializační přípravy na to, aby se mohli teda stát klinickými psychologama, je povinnost i absolvovat nějaký hodiny tady v takovém výcviku. Jo. Dobrý, tak jo. A teďka probíhá reforma psychiatrické péče. O co vlastně jde? Ta reforma je hrozně široký pojem. Jde o to, aby se lidi asi co nejvíc léčili v komunitě, aby nebyla ta léčba koncentrovaná do psychiatrických nemocnic někam mimo tu komunitu a v rámci toho té reformy by se měla posilovat ta ambulantní komunitní péče a teďka teda v té fázi reformy, ve které to je, tak ubývají dlouhodobý chronický lůžka v psychiatrických nemocnicích. Nemělo by už docházet k situacím, že jste v nemocnici třeba 20 let, ale ta nemocnice by vám měla umožnit vrátit se do komunity. Takže musí se posilovat ty terénní služby, musí se posilovat sociální služby, protože spousta těch lidí nedokáže žít sama, ale potřebují nějakou menší míru podpory než v tom zdravotnickém zařízení. A zároveň součástí té reformy jsou i úkoly jako zatraktivnit psychiatrii pro mediky, protože psychiatrů je málo. A pracovat třeba i na reformě ochranného léčení, protože to je téma, který s tím souvisí a i když říkáme, že lidi by v psychiatrických nemocnicích nemělo přibývat, že by se co nejrychleji měli vracet do komunity, tak v oblasti ochranného léčení vidíme naprosto opačný trend, kdy ten počet lidí vytrvale stoupá a pokud se to nezačne nějak řešit, tak ta kapacita ochranného léčení asi přestane stačit brzo. Jo, a jinak teda ochranné léčení je to, co je nařízeno soudem. Mhm. Jo. Tak věnuješ se nedobrovolné hospitalizaci, což je právě třeba tady tohle?
A nejen tohle. A tak jak to u nás teda je s tou nedobrovolnou hospitalizací? Jak se tam člověk může dostat do té léčby, aniž by si to přál? A jak se můžou dostat ty lidi ven? Jo, tak asi nejdřív odlišme tu ochranné léčení a jo. nedobrovolnou hospitalizaci ano. podle zákona o zdravotních službách. Ochranné léčení, tam se dostanete, když spácháte čin trestnej nebo jinak trestnej. Čin jinak trestný znamená, že třeba nejste příčetní, nebyli jste se schopni ovládat a jste z pohledu soudu nebezpeční pro společnost právě z důvodu, že máte duševní onemocnění a musíte se léčit. Pak vám soud teda řekne, že místo výkonu trestu půjdete do nemocnice a tam se budete léčit. A nebo vám řekne, půjdete do výkonu trestu a po výkonu trestu půjdete do nemocnice, protože ten trest nestačí, kdybyste se vrátil do té společnosti, tak zase můžete být nebezpečný primárně okolí a ta léčba by vám měla prospět. No a vedle toho existují situace, kdy je člověk ohrožením pro sebe nebo pro svoje okolí a to ohrožení je bezprostřední a je potřeba, aby tu péči dostal co nejdřív, protože u toho ochranného léčení to trvá, než o tom soud rozhodne. Ale když máte člověka, který chce skočit z mostu, protože nezvládá svůj život, má třeba strach nebo deprese, a tak by bylo hloupý čekat, než rozhodne soud o tom, že je na místě ho léčit. Takže ten člověk může být odvezen do psychiatrické nemocnice. Když ta psychiatrická nemocnice posoudí, že skutečně je nutný toho člověka léčit bez jeho souhlasu, že jinak by ublížil sobě nebo svým okolí a že neexistují mírnější alternativy a že to ohrožení je skutečně závažný a bezprostřední, tak toho člověka může zadržet v té nemocnici a za určitých podmínek začít s léčbou. Ale aby to nebylo tak, že psychiatrické nemocnice někoho svévolně uvězňují, protože to by se asi v demokratickém státě nemělo dít, tak dojde k přezkumu toho zadržení toho člověka v psychiatrické nemocnici. Ta nemocnice do 24 hodin od té doby, co toho člověka zadrží, to musí oznámit soudu a ten soud do 7 dnů od té doby, co se to dozví, musí vydat rozhodnutí o tom, jestli to bylo v pořádku, že toho člověka takhle zadrželi v té nemocnici. Od toho soudu by měl někdo přijít, pobavit se s tím člověkem, nebo aspoň zhlédnout, protože ten člověk třeba nemusí být ve stavu, kdy je schopný komunikovat. A nezávisle na názoru těch zdravotníků posoudit, jestli to nebezpečí je takový, aby jsme toho člověka mohli držet odděleně od ostatních. Protože ten zájem na osobní svobodě by v naší společnosti měl být velmi důležitý a omezit někoho na osobní svobodě jenom proto, že máme přesvědčení, že by mu prospěla léčba, tak to nejde. Musí tam být vždycky nějaký bezprostřední závažný ohrožení, který kdyby se nestalo a neřešilo, tak by vznikla závažná újma. Dobře, a když už se tam někdo teda dostane, tak je těžký dostat se ven z nějaké té... To je jenom v rámci těch hodin teda. To není v rámci hodin, to typické trvání bude třeba v rámci několika týdnů, ale když tam jste v té nemocnici nedobrovolně, tak přijde teda někdo do toho soudu, do 7 dnů se rozhodne, jestli jste tam teda v souladu se zákonem nebo ne. A když tam se trváváte dál, tak do 3 měsíců by měl znovu rozhodnout soud, jestli je přípustný to další trvání toho vašeho omezení. A pokud by rozhodnuli o tom, že je přípustný to další trvání, tak potom se přezkoumává každý rok, jestli tam ještě máte být. Nicméně ta nedobrovolná hospitalizace je nástrojem řešení akutního stavu a málo kdy se stane, že by to skutečně trvalo tak výrazně dlouho, že by docházelo k těm dalším rozhodováním toho soudu. Ten stav člověka se stabilizuje a on často vysloví souhlas s tou další hospitalizací. Ale zase je na místě, pokud se tam ten člověk takhle dostane, tak aby si uvědomil, že ten soud je tady pro něj jako nějaká pojistka a nebát se to využít. Je lepší, když o tom rozhodne někdo nezávislý, protože spousta těch lidí, když nemají to rozhodnutí soudu, protože třeba souhlasili a to řízení, s tím vstupem zpětně a to řízení se zastavilo, nebo byli propuštěni ještě než ten soud stihl rozhodnout, a potom řekli, že už na tom netrvají, aby ten soud to rozhodl, tak nemají nikdy ten přezkum od někoho nezávislého a sami si říkají vlastně, co se stalo, proč se to stalo
A tady v tom jim to může pomoct, že to zhodnotí někdo nezávislý a jsou tam nějaký další oči. Mm-hmm. A co nejčastěji řešíš ty jako v praxi za problémy tady v té oblasti? Je třeba něco, co se opakuje nejčastěji, jako něco, co tady třeba nefunguje v tom systému, co pořád se vám jako vrací na stůl v různý, jako od různých lidí? Něco takového? Ona je dobrá otázka, co může vlastně ochránce udělat pro člověka, který je nedobrovolně hospitalizovaný. Ochránce může přezkoumat rozhodnutí krajského úřadu, který bude se zabývat stížností toho pacienta na to, co se dělo v té nemocnici. Nemůže ochránce říct, spuste toho člověka, protože nemůže zasahovat do rozhodovací činnosti soudu. Takže nám se často stane, že nám někdo napíše, řekne jsem v psychiatrické nemocnici, nechci tady být, my mu řekneme, stěžujte si, no, buď to, podejte si odvolání proti tomu soudnímu rozhodnutí, na základě kterého tam jste, do toho my nemůžeme zasahovat, nicméně měl byste mít přiděleného advokáta, protože každý člověk, který je nedobrovolně hospitalizovaný, tak mu soud někoho přidělí, takže kontaktujete tady toho člověka, který vám v tom má pomoct. A když jste znespokojení s něčím, co se děje v průběhu té hospitalizace, tak si stěžujte v tom zařízení, třeba sebrali mi telefon, nemůžu telefonovat, nemám povolený návštěvy, nechovají se tady ke mně pěkně, tak ochránce může říct, stěžujte si v tom zařízení, když nebudete spokojení s tím, jak to zařízení vyřídí vaši stížnost, tak se obraťte na krajský úřad většinou, který tomu zařízení dál oprávnění k tomu poskytovat zdravotní služby. A když nebudete spokojení s tím, jak s tou vaší stížností naložil krajský úřad, tak se obraťte na ochránce, který může přezkoumat to, jak se s tou vaší stížností zabýval ten krajský úřad. Takže z pohledu ochránce ta pomoc lidem akutní, kteří jsou hospitalizovaní v psychiatrické nemocnici, není moc efektivní. Čím se často setkáváme, že ti lidi jsou nedostatečně poučení o svým právním postavení, nevědějí, že můžou podat to odvolání, přitom nemocnice má ze zákona povinnosti o tom právním postavení poučit. Dá se setkat i s tím, že lidi jsou často nespokojení s činností těch soudních úředníků nebo advokáta, říkají, za mnou nikdo nebyl, rozhodli o mě beze mě, a to často vnímají hodně úporně, jako že to není v pořádku, protože to asi člověk si vezme osobně, když o něm rozhoduje někdo, kdo ho nikdy neviděl. Mm-hmm. Když to od toho soudu nikdo nedorazí. Yeah. Nicméně, aby to neznělo tak depresivně, že ochránce nemůže pro nikoho, kdo je nedobrovolně hospitalizovaný, nic udělat, tak my můžeme jezdit na návštěvy do těch zařízení a kontrolovat, jak se tam děje, jaká je tam praxe. Mm-hmm. Zákon je nastavený tak, že nemůžeme úplně efektivně zasáhnout do té individuální stížnosti, ale můžeme se podívat do toho zařízení a řešit ho jako obecně, ne ve vztahu ke konkrétnímu pacientu. Jako snažit se vytvářet podmínky pro to, aby tam k tomuhle nedocházelo. Mm-hmm. Jo, třeba jim říct, jak zeptat se jich, jak tady poučujete ty pacienty, kteří jsou nedobrovolně hospitalizovaní, o jejich právním postavení, a když vidíme, že ten personál to jenom vlastně jim dává podepsat nějaký papír, že byl jsem poučen, tak řekneme, to tak asi úplně není dobrý, tak mám připravený nějaký letáky, kterým řekneme, tak to můžete těm lidem předávat. Oni říkají, no ale ten člověk je ve stavu, že by tomu neporozuměl, tak jim řekneme, tak to tady může být teda přístupný někde na nástěnce, aby si to pak mohl vzít až na tom bude v tom stavu lepším. Jo. A potom zlepšovat ty podmínky v těch zařízeních, aby ta hospitalizace probíhala co možná nejdůstojnějším způsobem. Mm-hmm. A máš pocit, že se to liší, ta nedobrovolná hospitalizace, i podle diagnóz? Já přemýšlím nad tím, že asi to bude trošku jiný u lidí, kteří mají diagnostikovanou mentální retardaci, nebo teda teďka mentální postižení, nebo nějakou těžší formu schizofrenie, a jinak to bude u lidí, co mají třeba nějaké úzkosti a prostě nějakou krizi a chtěli spáchat pokus o sebevraždu, ale jinak vlastně žádnou nějakou závažnější diagnózu nemají. Jo, zase to bude spojený hodně s tím akutním stavem, takže když je to nějaký vytrvalý postižení,
tak je hodně zvláštní, že se z důvodu toho vytrvalého mentálního postižení třeba dostanete do nedobrovolné hospitalizace. Hmm. To se podle mě moc často neděje, protože ten váš stav je setrvale nějaký a není důvod tam poskytovat tu akutní péči najednou. Ale zase u lidí s části mentálním postižením může dojít k té hospitalizaci bez jejich souhlasu, pokud třeba mají opatrovníka a ten jim ubližuje, tak by bylo hloupý, kdyby ten systém byl nastavený tak, že by ten člověk, který vám ubližuje a může za vás rozhodovat, protože nejste schopni rozhodovat sami za sebe, tak aby musel souhlasit s tím, že můžete jít do té nemocnice, tak takhle může člověk s mentálním postižením být hospitalizovaný bez svého souhlasu, pokud ho on sám není schopný udělit a má opatrovníka, který mu ubližuje a nebyl by třeba ochotný udělit. Tak, Jo. A co, když teda někdo udělá trestný čin? Jo? Představ si, že má někdo teda duševní onemocnění a spáchá trestnou činnost. Já se tě tady na to ptám, já teda trošku znám tu odpověď, protože s tím vlastně pracuju taky, ale říkala jsem si, že by bylo fajn, kdybychom se tady o tom mohli pobavit. On to už vysvětlil, že existuje trestný čin nebo čin jinak trestný, že čin jinak trestný je vlastně v případě, kdy člověk má nějak narušený rozpoznávací schopnosti a nebyl schopný rozeznat, že to, co páchá, je trestným činem. No a takže oni se takhle vlastně lidi můžou dostat, jak jsi říkal, buď rovnou do nějaké ochranné léčby, kterou nařídí soud, že se teda jdou léčit. Ono to není úplně, úplně rovnou, jo, protože oni něco spáchají a teďka musí rozhodovat ten soud a do té doby, než ten soud rozhodne, tak oni nemůžou být v tom ochranném léčení, takže oni jdou do té psychiatrické nemocnice v režimu nedobrovolné hospitalizace, pokud jsou skutečně akutně pro někoho ohrožujícího nebo čekají normálně na svobodě jako kdokoliv jiný, než rozhodne ten soud, nebo jdou do výkonu vazby, pokud ten jejich zdravotní stav je takovej, že ten výkon vazby umožňuje. Jo, ono tam ještě bych vlastně doplnila, protože posluchači ví, že dělám vězeňského psychologa, tak, nebo teda ti, co mě poslouchají pravidelně, ale u nás vlastně tak v Brně existuje psychiatrie přímo, kterou spravuje ale vězeňská služba. Takže v areálu věznice brněnské je oddělení psychiatrie a tam můžou být umístění právě taky někdy lidi, kteří mají duševní onemocnění, spáchali něco hodně závažného, nějaký zločin a jsou nebezpeční sobě i okolí, takže ještě tam je pro mě nějaké místo, kde můžou být. A taky asi důležitý říct, že se často mluví o tom, že lidi s duševním onemocněním páchají nějakou trestnou činnost, ale v tom vzorku všech pachatelů je lidí s duševním onemocněním málo. Že to je obdobně jako zastoupení lidí s duševním onemocněním v běžné populaci. A není to tak, že by to duševní onemocnění z někoho dělalo jako primárně někoho zlýho a násilného. Já jsem o tom mluvila právě v předchozím díle, jsem natáčela dílo přímo o schizofrenii, hlavně o paranoidní schizofrenii, kde jsem se zkoušela to i nějak jako kdyby dopočítat, že takových těch vyloženě fakt lidí, co spáchali něco závažného, tak jich máme třeba v těch detencích, tak třeba 30. Zhruba, bych řekla, ze všech těch chovanců. Pak někoho na těch psychiatriích možná, ale že je to vlastně hrozně úplně zanedbatelné množství a že vlastně podstatou toho není, že jsou ty lidi jako primárně nějak zlí, ale že většinou k tomu dovede nějaký blud a pocit strachu a ohrožení. Profesor Vevera z Plzně dělá zajímavý výzkum, kde se snaží jako prokázat tu souvislost nebo nesouvislost mezi duševním onemocněním a tou nebezpečností. A dochází jako k závěru, pokud si to správně pamatuju, že ten vztah není úplně jako hrozně silný, že fakt je spíš důležitý nějak třeba odstraňovat stigma v té společnosti toho duševního onemocnění, aby lidi vyhledali pomoc co nejdřív a nevyhrotilo se to. Jo, no, to je taky důležitý vlastně, odstraňovat to stigma. I když vlastně to, o čem my tady mluvíme, tak ono to právě, to je vlastně fajn, že jsi to nakousle, že my se tady vlastně bavíme o tom, že někdo spáchá trestnou činnost, ale jsou to jako výjimky v podstatě, že jo, že jich není tolik, těch lidí. Ale vlastně můžou se dostat do Ústavu pro výkon zabezpečovací detence. A to je institut, který spravuje vězeňská služba a je to takový, já tomu říkám vždycky, že takový hybrid mezi psychiatrií a vězením. A že ty lidi, kteří tam jsou, tak vlastně každý rok chodí, z pravidla každý rok chodí na
k soudu, kde se přezkoumává, jestli pořád musí být v té zabezpečovací detenci. Mm-hmm. Já bych to asi ve zkratce řekla. Jo. Takže... Ty ústavy jsou v republice dva, jeden v Brně, jeden v Opavě. Kolik tam máme teďka dohromady lidí? Já teď nevím úplně přesně, ale oni to plánují ještě více rozšířovat, prej, ale už se to říká docela dlouho a zatím se to nerozšířilo. Ale já bych řekla, že se to motá pořád okolo stovky. Občas někoho propustí a občas někoho přijmou, ale připadá mi, že se to víc a víc plní a že se to asi bude muset rozšířit. Ale podle mě to není úplně dobrá cesta, protože co jsem vypozorovala, tak se tam občas právě dostávají takový ti v uvozovkách nepohodlní pacienti, kteří vlastně mají nařízenou soudem ochranou léčbu, ale když to řeknu takhle zjednodušeně, tak dělají v té léčebně bordel. Nikoho tam třeba nenapadají nebo tak, ale berou drogy, tahají do té nemocnice drogy třeba a porušují léčbu a nechtějí brát léky a účastnit se nějakých terapií a vlastně takhle se může dostat do té detence, protože neplní tou soudem nařízenou léčbu. A to si myslím, že tady tihle z těch lidí, že ta detence je možná moc přísná tady pro ty lidi. S tím souhlasím. Trestní zákoník má původně ta zabezpečovací detence byla myšlená jenom pro ty skutečně nebezpečný pachatele závažných trestných činů a později se tam přidala i možnost přemístit tam člověka s výkonem ochranného léčení, který dlouhodobě nespolupracuje a závažným způsobem maří postup tou ochranou léčbou. Skutečně se tam pak může dostat člověk, který na začátku páchal nějakou trestnou činnost, která svou podstatou je třeba v podstatu té způsobené škody naprosto minimální, třeba kradl vytrvalé v obchodě. Nejdřív mu bylo nařízený ambulantní ochranné léčení, s tím vůbec nespolupracoval, tak mu bylo nařízený ústavní ochranné léčení, byl teda přemístěný do té psychiatrické nemocnice, z té psychiatrické nemocnice pořád odchází a opatřuje si alkohol a naprosto rozkládá ten průběh té léčby a tak teda je nakonec umístěný do té zabezpečovací detence, ale přitom ten člověk nikomu nikdy fyzicky neublížil a skončí vlastně v zařízení určeným pro velmi nebezpeční lidi. Jo, a podle mě ještě, co já jsem tam vypozorovala, tak jsem měla dojem, že právě tady tyhle lidi, tak tam buď jsou úplně demotivovaní, jako kam já jsem se dostal, kam mě ten systém jako zavedl, to už nemá cenu jako něco s tím dělat. Hmm. Tak buď to, že byli takhle jako demotivovaní, protože dostat se z detence ven je strašně těžký. A začnou mít takovýto kriminální myšlení, který v té věznici je i v té detenci. A že to je vlastně takový kontraproduktivní. Hmm. Pokud ta reforma psychiatrické péče půjde dobře, tak by měla dopadat i právě na lidi, kteří jsou ve výkonu ochranného léčení, protože teďka je velký duch to, že buď to jste v té nemocnici, kde jste pod velkým dohledem, a nebo jdete do té ambulantní ochranné léčby, kde vás vidí psychiatr jednou za měsíc, když to jde hodně dobře, jednou za 14 dní. Mm-hmm. A pro spoustu lidí tady ten přechod z toho hodně strukturovaného prostředí do toho hodně restrukturovaného může být komplikovaný, takže by měly vznikat terénní týmy, které by s těma lidma měly být jako v užším kontaktu, mít na ně víc času a umožnit víc lidem začít zase běžně fungovat v té společnosti a bezpečným způsobem pro tu společnost. Mě by ještě třeba zajímalo, jak se tohle řeší v zahraničí, nebo jestli existuje nějaký model, který podle tebe funguje líp, třeba i kdyby ses inspiroval v zahraničí, jestli máš nějakou představu o tom, jestli to někde jinak trošku. Třeba vím, že na Slovensku zabezpečovací detenci ústav speciálně zřízený nemají. Ale plánují. Ale plánují dlouhodobě. Myslím, že už mají dokonce nějaký plán na postavení, ale ten ústav pořád není a což může podle mě být jako špatná praxe, protože ti lidi, kteří potřebují víc zabezpečené zařízení, aby neublížili sobě nebo někomu jinému, tak jsou potom v té běžné populaci, která zase takové zabezpečení nepotřebuje. A buď to teda ti lidi, kteří takové zabezpečení nepotřebují, tak jsou kvůli těm ostatním vystavovaný k tomu striktnějšímu režimu, nebo naopak ti, kteří to zabezpečení potřebují, tak jsou mezi lidma, kteří můžou ublížit.
Takže určitě bude v každé společnosti vždycky existovat nějaká skupina pachatelů, která zařízení obdobný zabezpečovací detenci potřebovat bude a potýká se s tím vlastně každý moderní stát, že tady takový lidi jsou a jak s nima vlastně naložit takovým způsobem, aby to bylo slušný vůči ním, ale zároveň bezpečný vůči společnosti. No, hlavně jako důležité, aby se nad těma lidma nezlomila hůl a nezůstali tam jako bez nějaké možnosti dalšího posunu někam, i když třeba ten posun nemusí být úplně jako ven a tak, ale může s tím člověkem se pořád nějak pracovat a nějak na něho prostě nezapomenout. No. Já jsem dokonce slyšela, jenže já nejsem si úplně jistá, jestli to tak funguje, ale že někde to není tak, že by byla nějaká budova, kterou spravuje vězeňská služba, ale že střeží vězeňská služba jako dozorci, že střeží některé místa v psychiatrických nemocnicích, kde se nachází právě lidi, kteří jsou soudem označení za jako nebezpeční, jako výrazně nebezpeční. Mm. Takže oni nemusí jít jako kdyby za ty mříže, ale proto, aby se personál cítil bezpečně, tak je tam ochraňují příslušníci vězeňské služby. Ale nevím, jestli to tak má možná někde to Slovensko, to si teď nejsem úplně jistá, ale že tohle je taky alternativa, která někde existuje. U nás to není takhle zavedený, ale ty psychiatrické nemocnice mívají ochranky, což jsou lidi, kteří většinou hlídají ten areál, ale někdy můžou poskytovat aspoň nějakou početní převahu, když se ta situace vyhrotí. Ale zatím to u nás není. U nás ta ochranná léčba, ne ta zabezpečovací detence, specifická tím, že je hrazená jenom ze zdravotního pojištění a ta bezpečnostní složka vlastně tam není nijak financovaná, což není možná taky úplně obvyklý napříč Evropou. No. Jo. Hele, a když jako teda pacient nedobrovolně hospitalizovaný, tak kdo za něj nese zodpovědnost v tu chvilku? Ten člověk, pokud není omezený na své právnosti, tak by měl odpovídat sám za sebe, ale ta nemocnice odpovídá za to, že vytvoří podmínky, kde budete v uvozovkách v bezpečí, jo? Že nikdo neublíží vám a že vy neublížíte sobě. Takže ta nemocnice neodpovídá za to, že se vám nic nestane, ale odpovídá za to, že přijme přiměřený kroky k tomu, že když vás někam umístějí, tak vám tam nikdo neublíží, nebo nebudou tam naprosto ignorovaný zásady toho, že vy jste si mohli ublížit vy. To je třeba zvláštní, když jste nedobrovolně hospitalizovaný, protože jste teďka akutně sebevražednej a dají vás na oddělení, kde je třeba spousta rozbitného skla, kterým se můžete pořezat. Jo. A nechali by vás tam třeba z nějakého intenzivního dohledu. Tak to by byla chyba. Ten případ, kdy se řeší úvahy o odpovědnosti nemocnice za život nebo zdraví pacienta, který si může ublížit, tak zase to není situace, která by byla specifická jenom pro český prostředí. Evropský soud pro lidský práva minulý rok řešil případ proti Portugalsku, kde vlastně pán byl v nemocnici, byl tam teda dobrovolně, ale na oddělení, kde byl přísnější režim s větším dohledem, protože ten jeho stav byl závažný, a on z toho oddělení odešel a vykonal sebevraždu. A zjišťovalo se, jestli ta nemocnice pochybila nebo ne, a soud po dlouhých úvahách došel k závěru, že nemocnice nepochybila, protože nějaký kroky přijala a že se musí považovat, že ty kroky nemůžou být absolutní, protože kdyby jsme vůči každému pacientovi, který by si možná nějakým způsobem mohl ublížit, přijali úplně ty absolutní kroky, tak by se to stalo úplným vězením. No, nemocnice. Takže je tam potřeba nějaká míra obezřetnosti, ale ta míra obezřetnosti nemá být absolutní, nemá toho člověka zbavit úplně soukromí. Jo, to jsme dali takový trochu oslý můstek teďka k mé další otázce. Mě by totiž zajímalo, jak to vlastně je s omezovacími a donucovacími prostředky v psychiatrii. Protože takhle to chápu já, že
Někde jsem slyšela, že omezovací prostředky můžou použít v nemocnicích, psychiatrických nemocnicích, ale nemůžou použít donucovací, ale že jako u nás třeba jsem viděla, že používají donucovací, protože jsme bezpečnostní složka. Takže možná ještě by bylo dobrý, kdybys třeba zkusil jenom jako krátce pro lajky vysvětlit, jaký je rozdíl mezi omezovacím a donucovacím prostředkem. Jo. Jestli víš takhle z hlavy. Ten point je správný, že zdravotnictví není od toho, aby někoho k něčemu donucovalo. Ve zdravotnictví se používají omezovací prostředky, v psychiatrických nemocnicích donucovací prostředky vůbec nemají se vyskytovat. Donucovací prostředky patří právě k těm silovým složkám státu, kde vás mají donutit, abyste něco neudělali, nebo abyste naopak něco udělali. Tam patří třeba jako taser, pouta, chmaty, hvaty. Já teda nevím přesně, jak se to jmenuje všechno. Ale tady tohle to, kde vlastně už je nějaký kontakt s tím člověkem, jako nějaký násilí trošku. To použití síly proti člověku bude i u těch omezovacích prostředků, protože omezovací prostředek je třeba úchop. Ale bude se sledovat něco jiného. Vždycky, když budu omezovat toho člověka, tak sleduju buď to ochranu jeho zdraví, nebo ochranu zdraví někoho jiného. A u těch donucovacích prostředků sleduju, aby ten člověk něco neudělal, nebo aby se mnou kooperoval. Ta hranice může být úzká, třeba u těch úchopů, ale do toho zdravotnického prostředí donucovací prostředky nepatří. Jo. Je třeba zase dobrá otázka, co mám dělat, když jsem 40-kilová zdravotní sestra a pracuju na uzavřeném oddělení a mám strach, že mi někdo ublíží, tak v tom případě je asi na místě, aby vás zaměstnavatel proškolil v nějakých prostředcích sebeobrany a zajistil vám nějaký elementární pocit bezpečí. Co má dělat teda ten zdravotník, který má obavy, že není dostatečně zajištěno bezpečí na tom oddělení, když nemůže teda používat ty donucovací prostředky, tak má možnosti stejný jako kdokoliv z nás, když se mu děje nějaký příkoří, může použít nutnou obranu, takže by měl být proškolený v nějaké sebeobraně. Ale hlavně je průšvih, když ten člověk se bojí tam, kde pracuje. Pokud se ten člověk tam bojí, tak tu péči nikdy nebude poskytovat dobrou. A ten zaměstnavatel by toho si měl být vědomý a vytvářet podmínky, aby se ti lidi tam báli co nejmín. Takže aby měli dostatek personálu na to, aby neměli pocit, že ti pacienti jsou nad nima v převaze, aby měli pocit, že když třeba zmáčknou tlačítko, tak za nima někdo přijde a že to tlačítko můžou mít pořád u sebe. Mm-hmm. A tady ten strach by se měl z té péče co nejvíc eliminovat. A snažíme se na to při těch návštěvách, my jsme do těch zařízení to kontrolovat, upozorňovat, že je potřeba, aby na to ten zaměstnavatel myslel, protože nejde tam jenom o bezpečí těch pacientů, ale i o bezpečí toho personálu a to se naopak zase stahuje k tomu bezpečí těch pacientů, protože jenom personál, který se cítí bezpečně, tak bude pečovat o ty pacienty dobře. Jo, to je vlastně, k tomu bych mohla říct i já vlastně s tím, že já s tím mám zkušenost, jo, protože mluvila jsem s lidma, kteří prostě jsou nebezpeční, a chtěla jsem s nima být sama v tom kontaktu, protože nechtěli, že jo, se otevřít před dozorcema nebo tak. Ale zároveň já jsem se netroufla s nima být sama, zvlášť když třeba teprve nastoupili do tence, já jsem nevěděla, co jsou zač, jestli nemají nějaký jako akutní stav, tak v tom nástupním režimu, takže tam vlastně mezi nás zaměstnavatel zařídil, že tam dal mříž. Jo, která potom, když potom už byl třeba ten člověk stabilizovaný, tak se dala normálně otevřít, byla jsem pořád teda pod kamerou. A kdyby něco, tak jsem věděla, že prostě zabouchám na dveře a někdo přijde. Ale je fakt, že když jsem cítila pocit strachu, tak vlastně to nikam nevedlo. No. To bohužel takový složitý tady v tom. No. To jo, ale určitě se jako na tom dá pracovat, jo? Že zvýšit počet personálu, vytvořit to prostředí tak, aby
jste neměli pocit, že vás tam někde může ten pacient zatlačit, pořád jako vědět, že máte odevšat nějaký unikovou cestu. Takže hodně udělá, když se na to myslí při stavbě těch oddělení, že to oddělení jde udělat tak, aby působilo důstojně, aby to nevypadalo jako obrovská prostraná místnost, kde všude vidím, ale zároveň, aby ten člověk, který tam pracuje, měl pocit bezpečí a věděl, že si může přivolat pomoc. Dobře, slyšel jsi někdy o oddělení neklidu? Jenom takhle pro ilustraci existuje webová stránka neklid.net, kde se začali pacienti zpovídat z toho, jak s nimi bylo nějak škaredě zacházený na oddělení 27 v Bohnicích. Byla to taková kauza. Vyjadřovali se k tomu i nějaký odborníci. Myslím si, že přímo i ředitel Bohnic měl na DVTV, myslím, k tomu rozhovor. Že údajně se tam s nima mělo nějak nedůstojně zacházet a podobně. Psychiatrickou nemocnici Bohnice veřejný ochránce práv navštívil, myslím, v roce 2018 a už je na internetu z toho zpráva z té návštěvy. Z té zprávy byly formulovány nějaké opatření, které nemocnice má přijmout, většinu z nich přijala, ta spolupráce tam byla ohledně přijímání těch opatření dobrá. Návštěva byla zaměřena i na to oddělení toho neklidu na tu 27. Bohnicím se musí přiznat, že na tu zprávu a hlavně potom asi na to dění na tom neklidu reagovalo, takže ta situace se mění. A teď je otázka, do jaké míry ty informace na tom neklidu net reflektují ten stávající stav, nebo ten stav, který tady byl před 10 lety. Ale pořád ta míra toho soukromí na tom příjmovém oddělení bude snížená. Jo, a teďka je snaha udělat to, aby to bylo co nejdůstojnější, to příjmové oddělení. A právě příjmové oddělení je místo, kde je potřeba do toho hodně investovat, protože věci, které můžete dělat málo důstojně, se dají dělat víc důstojně, když máte lepší finanční prostředky. Třeba sprchování člověka, který si chce akutně ublížit a vy ho pustíte do sprchy samotného a bude tam bez dohledu, tak on si v té sprše může něco udělat. A ta nemocnice by tady právě vnímala, že já tady mám tu odpovědnost, musím zajistit, když toho člověka tady zadržu, aby si neublížil. Jo, a teďka je otázka, jak tam bude mít zajištěný ten vizuální kontakt, to jestli tam bude jenom někdo stát a koukat se na toho člověka, nebo jestli bude za nějakou poloprůhlednou přepážkou. Jo, a dá se takhle na tom dělat, aby ty zásahy do toho soukromí byly skutečně minimální, ale zároveň zajišťovaly tu úroveň toho bezpečí. Jo, nebo když někoho omezují pásy v lůžku, protože si je rozkrábává stehy nebo bije se pěstí do hlavy, tak je asi na místě mu v tom zabránit, ale dělejme to tak, aby to bylo důstojný. Jo, aby ten člověk nebyl na očích všem ostatním, aby když potřebuje na toaletu, tak aby bylo vyzkoušený, že na tu toaletu může dojít, aby tam byl takový počet personálu, který dokáže, kdyby potom, co je ten člověk uvolněný z toho omezení a jde na tu toaletu, tak kdyby se ten stav zase zhoršil, tak aby ho bezpečně dokázali spacifikovat. Tak to jsou prostě kroky, které je potřeba hledat. Ta situace není typická jenom pro Bohnice, ale každá psychiatrická nemocnice má příjmový oddělení a na těm příjmovým oddělení se bude potýkat s těma samýma otázkama. Jo, ta míra soukromí a důstojnosti versus míra bezpečí, kterou ta nemocnice musí zajistit.
při těch návštěvách psychiatrických nemocnicích jsem se nikdy nesetkal s tím, že bych tam viděl člověka na straně toho personálu, který je vědomě zlej a někomu vědomě ubližuje. Někdy ty zásahy do soukromí jsou prostě způsobeny tím, že to jinak z pohledu toho personálu nejde, protože mají nějaký materiální a nějaký personální zabezpečení. A je hrozně super, že se ti pacienti ozvali, protože to upozorňuje na to, že je tam potřeba nějaká změna. Ale neznamená to, že by tam někdo byl zlej a těm pacientům jako vědomě chtěl ubližovat a vědomě je trápit. I když v každém povolání se jako může objevit selhání, že z praxe jsou známý případy, kdy soudce po tom, co vykázal lidi z jednací síně, tak jim probíral kapsy, nebo gynekolog zneužíval pacientky. Takže určitě i v oblasti psychiatrie se můžou najít lidi, kteří toho svého postavení můžou zneužít, ale v žádném případě to není běžná praxe. A pokud ten pacient si bude stěžovat v tom zařízení, tak takovýho člověka je možný od té práce odstavit, si myslím, poměrně rychle. Jo, to doufám. Ještě vlastně mě napadlo, to tady jako nezaznělo, ale myslím si, že to je právě častý a důležitý to tady říct, že se může právě jednat o to, kdy lidi jsou buď intoxikovaní drogama, takže proto vlastně třeba jsou neklidní, když už zůstanou toho názvu neklid, a nebo že můžou mít nějaký absťák a jsou v takovém stavu, kde jim fakt není vůbec dobře a chcou si ublížit, protože to pro ně v tu chvilku jediný východisko, jak si pomoct z toho příšerného stavu. Jo, takže i ty drogy tam často hrajou docela důležitou roli. Jo, potom jako ještě další typ zařízení jsou záchytní stanice, jo, které jsou připravený na to, že tam toho člověka máme jenom na tu krátkou dobu, než se dostane z toho stavu té akutní intoxikace. Takže ne každý člověk, který je akutně intoxikovaný, skončí v psychiatrické nemocnici. Mm-hmm. Ještě se tady dostočíme kolem tématu omezovacích prostředků a psychiatři jsou na to někdy jako právem citliví, že když se mluví o omezovacích prostředcích, tak se mluví jenom o psychiatrii, ale to není pravda. S omezovacíma prostředkama se můžete setkat v mnohem větší škále zdravotnických zařízení. Třeba pooperační stavy, vy se probíráte z narkózy a můžete se probudit a zjistíte, že jste přikurtovaní k posteli. Jo, mm-hmm. Protože není jasný, jak se budete hýbat, když se budete probouzet. Mm-hmm. Já jsem se s tím třeba setkala teď, že vlastně mě přikurtovali, když jsem byla ve spinálu, to znamená, že jsem vlastně byla vzhůru při operaci a měla jsem přikurtovaný ruce a bylo to právě kvůli tomu, že kdybych tam dostala asi nějaký záchvat, tak a tím z toho stolu při tom řízání nespadnu nebo tak. No. Takže to není něco, co by patřilo jenom do oblasti psychiatrie. Mm-hmm. A ještě mě vlastně napadá, že teďka mám dobrou zkušenost z jednoho zařízení, kde jsou si vědomi toho, že to používání těch omezovacích prostředků je velký zásah jako do osobnosti toho člověka. Samozřejmě používají jenom, když jsou přesvědčeni, že je to nutný, ale přišli na to, že pro ten personál, který ty omezovací prostředky používá, je dobrý vyzkoušet si to omezení, jaký to je. Takže, jo, sám na sobě. Takže ti lidi si projdou tím omezením, oni mají ještě najatý herce, který potom hrají buď to ten zdravotnický personál, který mě pečuje, nebo další pacienty. A ten personál si potom projde situací, že třeba o člověkovi omezeným pásy v lůžku někdo mluví a ten člověk na něj nevidí. Mm-hmm. No, takže jak je to nepříjemný, takže ví, že když na někoho mluví, tak si někde stoupnou. To mi přijde jako hodně dobrý krok, který tu nutnost toho omezení, který se používá, teda když by jinak došlo k závažné újmě, zase povede k tomu, aby se to dělo co nejvíc důstojným způsobem. Mm-hmm. Tak teďka bych se chtěla dostat k tématu vyšetření soudním znalcem. Teda pokud se nějak zvažuje, že by člověk měl být v té soudně nařízené léčbě, nebo i třeba jsem se s tím setkala i právě v té zabezpečovací detenci, aby se zhodnotilo, jestli pořád tam mají nebo nemají být v té zabezpečovací detenci, tak tam chodili soudní znalci. Jak to teda je, jak teda vypadá vyšetření soudním znalcem? Jo. V psychiatrii. Tam žádný standard. A nebo i v psychologii třeba vlastně. Nebude,
nebude jako stanovený, protože každý to vyšetření se bude lišit, každý to vyšetření může mít jinou povahu. Je třeba zajímavý zamyslet se nad tím, co může vyšetřovat psycholog a co může vyšetřovat psychiatr, třeba otázky příčetnosti, kde jestli odpovídám za to, co jsem spáchal, tak může posuzovat jenom psychiatr. Psycholog se zase může vyjadřovat věrohodnosti, jestli to, co říkám, je pravda, nebo jestli mám sklony ke lhaní. To, jestli je to pravda nebo lež, by se měl vždycky zhodnotit ten soud. Psycholog může říct, jestli ten člověk má větší než průměrný sklony ke lhaní. Otázka znaleckých posudků je v právu rezonující. Hrozně dlouho se chystal nový znalecký zákon, který by teď snad měl nabít účinnosti konečně a měl by třeba zavést pravidelný přezkum kvality těch znaleckých posudků, což se jeví jako důležitý. Uh-huh. Teď do toho vstoupím, já jsem právě četla docela, nebo jako asi jsem jich nečetla tolik, co ty, ale četla jsem nějaký znalecký posudky a všimla jsem si toho, že ta kvalita je strašně různá, že někdy mi to připadá úplně strašně odbitý, odfláknutý a někdy to bylo tak podrobně a perfektně napsaný a fakt to prostě sedělo a bylo vidět, že si ten znalec jako dal záležet a fakt na tom prostě zapracoval. A někdy, že tam prostě jenom kopírujou nějaký záznamy, aby jako měli větší počet těch stránek, ale furt se tam opakuje dokola to samé, ale je to nic nevypovídající. Takže ta kvalita, to já jsem teda pro, no. Jo, mně to taky přijde dobrý, protože nakonec jsou na tom bytí ti, kteří jsou posuzovaní a ti znalci, kteří tu práci dělají kvalitně, protože ta odměna se potom nastavuje podle toho, kdo to je schopný udělat rychle a odflákne to, tak ten na tom je finančně líp, protože vykáže třeba stejný počet hodin, jako ten člověk, který si na tom dal záležet. Takže ta kontrola je určitě na místě a dává to přece smysl, že když stát někomu dává to razítko, aby to za něj dával, aby řekl, tohle je člověk, kterýmu já věřím, který to bude dělat dobře, bude rozumí tomu, tak aby aj kontroloval, že tomu skutečně tak je, že tomu ten člověk rozumí. A hodně citlivá otázka, na kterou mi hodně lidí nechce odpovídat, ale myslíš si, že jde znalec v České republice podplatit? Zase se můžeme vrátit k tomu, že v každém povolání jsou lidi, kteří selžou. Jo? A nemyslím si, že žádný povolání je proti tomu imunní. Spíše otázka, co tím jako získáte, když si toho znalce podplatíte, protože když tomu soudu ty závěry přijdou divný, tak si určí jinýho znalce, a nebo ta protistrana zase přijde s jiným znaleckým posudkem, takže... No a jak se to pak v praxi řeší, když třeba, teda jestli víš, jako když jsou třeba dva znalecký posudky, které jdou proti sobě, tak to pak musí být hrozně těžký takhle rozhodovat. Tak ten soud potom může určit revizní znalecký posudek, který potom by to měl umět rozseknout. A to se teda musí hrozně vlézt, protože já jsem viděla, že na ty znalecké posudky bývají třeba, já nevím, 3měsíční lhůty, nebo jak dlouho to bývá. Jo, on při tom jmenování ten soud řekne nějakou lhůtu, do které to má ten znalec vypracovat, ale určitě se to vleče a speciálně v nějakých oborech, kde je těch znalců málo, nebo pokud je to nějaká specifická podivná otázka, které málo kdo rozumí a ještě méně lidí si na to troufne dát razítko, aby o tom něco napsalo. Jo, potom to najde těžké. Promiň. A ty jsi tady říkal o tom, že se teda bude nějak měnit zákon o znalcích. Já jsem zaregistrovala, že se něco takového chystá. Nebo že už něco takového je, to si nejsem jistá. Ale jak je to teda v psychologii? Kdo může dělat v psychologii soudního znalce? Nebo co je proto potřeba? Kdybych já chtěla dělat soudního znalce, můžu nebo nemůžu? Nebo nemůžu, protože nejsem klinický psycholog? Jak to je? Oni jsou různý odvětví psychologie. To bude teda i odvětví, v tom seznamu znalců jsou různý odvětví psychologie. A je tam jedno odvětví kultura a rodina, kam se může zapsat psycholog, který složí, naplní ty podmínky pro to, aby se stal znalcem, které já teďka z hlavy nedám. A potom je teda odvětví psychologie ve zdravotnictví, kde by zase těma znalcema měly být jenom ty kliničtí psychologové. A kdyby chtěla být třeba dejme tomu forenzní, nějaký jako specializovaná tady na trestní činy. Že třeba posuzuješ věrohodnost toho, co ta oběť říká. No, třeba. Jo.
Tak. Nebo na nebezpečnost, že to taky není jenom zdravotnictví, že jo. Teď bych to chtěla dělat jako soudní znalec, je to možný, nebo mění se to nějak tím novým zákonem o znalcích? Jo, ten nový zákon to určitě mění, on mění ty odvětví, ve kterých teďka od těch 60. let byl tak trochu zmatek, že někteří znalci jsou zapsaní ve víc těch kategoriích, i když vlastně dělají to samý. Ale teďka z hlavy ti neřeknu, jak ty podmínky budou nastavený. Ale ten zákon už se dá najít. Je pravděpodobný, že té účinnosti nabyde. A třeba na zákonech pro lidi, když si zadáš znalecký zákon, tak by ti ho to mělo najít. A jsou tam teda splněny ty zkoušky. Musíš splnit nějakou obecnou zkoušku pro znalce, aby si věděla, kam se v tom znaleckém posudku dává razítko, jaký musíš naplňovat podmínky, a pak nějakou odbornou zkoušku, kde jdeš před komisi a dokážeš, že ty seš prostě ten člověk, který tomu rozumí a že máš dostat to razítko. Dobře, tak já tady ten odkaz třeba na ten zákon o znalcích, tak já to můžu dát do popisku. Mm-hmm. Kdyby vás to zajímalo, tak si to můžete dohledat a proklikat se k tomu. My jsme se bavili o tom, jak se můžou lidi dostat nedobrovolně teda do psychiatrické nemocnice. A mě by to zajímalo v obráceně. Co třeba dělat v případě, pokud, tady jsem si vymyslela jako modelový případ, mám třeba sousedku, která je bez rodiny, nebo jako nemá nikoho, kdo by za ní mohl nějak rozhodovat, nebo kdo by s tím mohl pomoct. A zřejmě má nějaké duševní onemocnění, že je sama, je přesvědčena o tom, že jí lidi z ulice nějak ubližují, ohrožují, pořád podává trestní oznámení, je paranoidní, jo, a obtěžuje třeba sousedy. A existuje jako nějaké podezření, že by jí třeba prospěla hospitalizace. Co se s tím dá dělat? To je vlastně opačný případ, jak někoho dostat na psychiatrii, když to řeknu ve zkratce. Jde to nějak? Nemělo by to jít v té situaci, pokud ten člověk bezprostředně a závažně někoho neohrožuje. Uh-huh. Jo, protože zdravotnictví tady není od toho, aby řešilo soukromí nebo rodinný spory. Uh-huh. Je tady od toho, aby chránilo život a zdraví pacientů. Takže pokud ten člověk je jenom nepříjemný a nikomu neubližuje, tak by se do té nemocnice bez svého souhlasu dostat neměl. Je možný toho člověka soudně omezit ve své právnosti, ale tam by se muselo prokázat, že není o sobě on schopný rozhodovat. Mm-hmm. Takže návrh na omezení své právnosti může ku podivu podat úplně kdokoliv, takže i ten soused, ale dával bych si velký pozor, aby se to nezneužívalo. Pokud teda máte pocit, že ten člověk skutečně jako trpí, není o sobě schopný sám rozhodovat a bylo by na místě, aby mu někdo pomohl, tak jo, tak můžete třeba podat ten návrh na omezení své právnosti a nebo mu zavolat sanitku, pokud skutečně si ubližuje a hrozí mu nějaký riziko. Ale určitě by se ta psychiatrie nebo soudy neměly zneužívat k řešení sousedských sporů. Pokud vás obtěžuje soused, tak na něho můžete podat sousedskou žalobu, může mu soud něco zakázat, uložit mu pokutu, ale nezneužijte k tomu psychiatrii nebo toho člověka, neomezujte ve své právnosti, pokud nesouhlasíte s tím, co dělá, ale on to dělá, protože vás nemá rád, a ne proto, že by trpěl nějakým, nebo že by měl nějaké onemocnění. Dobře, bavili jsme se tady ještě, já tak skáču teda ještě trošku zpátky, bavili jsme se tady o centrech duševního zdraví, a ještě jsme vlastně pořádně nevysvětlili, jenom jsme se toho dotkli, co to je a jak by to mělo fungovat. Jo. To je věc, která vzniká v rámci reformy psychiatrické péče a je to kombinace zdravotní a sociální složky té péče. Protože spousta problémů, kteří lidi mají, má i nějaký sociální přesah. Jo, je třeba dobrý, když vás v nemocnici dostanou do stabilizovaného stavu, ale když vám nikdo nepomůže vyřídit si bydlení nebo invalidní důchod, tak je pravděpodobný, že v té nemocnici skončíte dřív, než kdybyste ten invalidní důchod nebo to bydlení měli s někým zařízený, protože se dostanete do nějaké stresové situace a ta povede k vaší dekompenzaci. Takže ty centra duševního zdraví
jsou vlastně založený na tom, že bude poskytovaná terénní péče lidem v jejich prostředí a bude tam jak ta složka zdravotní, tak ta složka sociální. Takže vždycky v tom centru budou lidi jak zdravotníci, třeba v Brně vzniklo Centrum duševního zdraví, kde ten tým je tvořený expertama z Černovic a expertama z Prahu. Psychiatrické nemocnice Černovice a psychiatrické nemocnice ze Združení Práh. Jo? A jsou tam lidi, kteří umějí pracovat s lidma v jejich prostředí a jsou tam lidi, kteří jsou experti na tu péči psychiatrickou a ti spolu spolupracují na tom, aby tomu člověkovi byla poskytovaná péče v přirozeném prostředí. Mm-hmm. To by bylo super, kdyby to fungovalo. To jsem fakt hrozně pro. A já si myslím, že se to daří, že máme ku podivu štěstí, že věci, které vypadaly, že hrozně dlouho nepůjdou, se teďka začaly hýbat a ta reforma jako skutečně probíhá, jo? Že to není tak, že by se nic nedělo a jenom se o tom hodně mluvilo, ale ty věci se mění. Ty první kroky, které se děly třeba v roce 2013, že se psychiatrickým léčebnám přestalo říkat psychiatrický léčebny, ale začalo se jim říkat psychiatrický nemocnice, tak třeba neměly velký dopad na život těch lidí. Jo. Teďka, když se zřizují ty centra duševního zdraví, nebo když klesá počet chronických lůžek, protože se přemýšlí, jak ty lidi dostat zpátky do komunity, aby ta hospitalizace trvala tak dlouho, tak jsou to jako reální kroky, které ty dopady mají a myslím, že to té proměně povede. To je super. Ještě já jsem se chtěla zeptat na něco, ale já nevím, jestli to budeš vědět z hlavy, ale v rámci té reformy mělo vznikat ještě něco, co se jmenuje forenzní multidisciplinární tým. Víš o tom něco, co to je? Že bys mi to tady zkusil vysvětlit? Já si totiž nejsem úplně jistá. To právě by měl být zase tým, který pracuje s těmi lidmi, kde je ta linka duševního onemocnění a té trestné činnosti nebo jinak trestné činnosti. A právě by jim to mělo umožňovat přechod z té psychiatrické nemocnice do toho běžného života. Takže by tam měla být posílená složka v prostředí, péče o ty lidi taky v tom prostředí. Uh-huh. Ale o lidi, kteří mají kromě té linky duševního onemocnění linku té trestné činnosti. Takže pokud ten člověk odchází z psychiatrické nemocnice, tak by měl mít zase zajištěný bydlení, zajištěnou práci a kontakt s tím forenzním týmem třeba v tom jeho prostředí. Že to nebude tak, že ten člověk bude muset přijet někde z Horní Dolní jednou za 14 dní k psychiatrovi, ale že ten tým ho bude kontaktovat a bude se zjišťovat, jestli to je fungování mimo nemocnici je bezpečný. Jo, tady vlastně jenom na doplnění to existuje teda ještě pak, že jsou lidi teda soudně nařízené ambulantní péči, to znamená, že už jsou doma, ale pořád musí k psychiatrovi docházet. Týká se to teda tady toho případu, že mají ambulantní nařízenou léčbu. Že jsou doma, ale musí chodit k psychiatrovi, ale neznamená to, protože on je to vlastně, když to představíte, docela náročný, že musíte jednou za 14 dní nebo jednou za měsíc třeba na kontrolu za psychiatrem, chcete být někde zaměstnaní nebo chodit jako třeba do práce a pořád se jako uvolovat, nebo pořád máte, že jo, nějaký razítka, že chodíte někam na psychiatry a nechcete, aby to zaměstnavatel věděl. Je to jako komplikovaný a mně právě přijde super, že to jako hrozně usnadní práci, myslím, a život. Není to jenom s těma lidma, kteří už jsou v té ambulantní, ale i kteří do ní jako směřují, jo? Protože je třeba celkem těžko řešitelný problém, když vám soud řekne, já vás nemůžu pustit z té ochranné léčby, protože vy nemáte kam jít, vy nemáte zajištěné bydlení. A vy nejste úplně dobře na tom, abyste si bydlel sám, potřebujete jít někam do sociální služby, třeba do chráněného bydlení nebo do domova pro lidi se zdravotním postižením. A tam vám zase řeknou, když si požádáte, my vám semka to ubytování nezajistíme, protože vy jste teďka v tom ochranném léčení a my tady to lůžko pro vás nebudeme držet, jestli vás možná pustí, přijďte až vás pustí. Takže jste vlastně chycený, že patová situace. Se to těžko řeší, co teďka s tím, jo? Že ten člověk sice z toho zdravotního hlediska už by byl schopný žít mimo nemocnici, ale není schopný žít samostatně a sociální služba mu nepomůže. Jo, tak to je super, že jsme to takhle přiblížili. Já jsem vlastně nevěděla, co si pod tím týmem mám představit přesně. No. A
Dobře, tak ještě mi řekni, co je tvým profesním cílem, čeho bys chtěl ve své profesi dosáhnout, čeho bys rád dosáhl? Nebo čím bys rád přispěl do oboru? Je něco takového? Tak určitě bych chtěl činit to právo srozumitelnějším pro psychologii, protože se to právo může někdy zdát jako něco nebezpečného pro psychologa, čemu nerozumím a ukládá mi to nějaké povinnosti, ale zase naopak, když tomu ten člověk porozumí, tak zjistí, že to vytváří rámec pro tu jeho práci a naopak mu to může poskytovat nějaký pocit bezpečí a nějak líp strukturovat ty jeho vztahy s pacienty, že ví, odkud ta jeho odpovědnost, kam sahá ta právní, s tou morální mu to právo nepomůže, ale s tou právní to vytváří nějaký rámec a je dobrý, když ho zná. Tak v tom bych chtěl být užitečný, takže těm zdravotníkům, hlavně psychologům, zprostředkovávat ty právní znalosti. A druhá, při té mojí práci u veřejného ochránce práv, kdy jezdíme na kontroly těch zařízení, tak dosáhnout toho, aby to omezení osobní svobody probíhalo co nejméně nedůstojným způsobem, protože omezení osobní svobody vždycky bude nedůstojný, když vám někde řekne, že někde musíte být a nemůžete odtama odejít, ale je potřeba hledat ty kroky, aby to, ten zásah do té vaší důstojnosti byl co nejmenší. Jo? Aby se ty podmínky v psychiatrii zlepšovaly. To neříkám, že by ty podmínky byly jako cíleně špatný, že by tam někdo chtěl někomu ubližovat, ale třeba když máte 10-lůžkovou ložnici a tam se máte léčit na té 10-lůžkové ložnici a máte tam jako 10 dalších lidí, kteří mají nějaký problém, tak to prostě, a máte tam žít, hrozný. Jo? To je hrozný. To je hrozný, ale není to hrozný, že by prostě někdo byl zlej a řekl, aha, teďka ty pacienty dám na 10-lůžkovou ložnici, protože jsem tyran a chci jim ubližovat. Jo. Ale je to proto, že zřízení menších ložnic prostě je náročný a ty budovy, které jsou určené pro tu péči, prostě jsou třeba starý zámky, které mají velký sály, nebo když ty nemocnice vznikaly, tak se prostě ta péče poskytovala takhle. Takže je potřeba do toho investovat a aby ti lidi, kteří budou i nadále potřebovat tu péči v psychiatrických nemocnicích, tak aby ji dostávali důstojným způsobem. To je něco, s čím by reforma mohla být nebezpečná, kdyby na to zapomněla, že nejenom všichni lidi jdou do komunity, ale někteří lidi budou pořád potřebovat tu péči lůžkovou a poměrně dlouhodobou. Takže na ty lidi by se nemělo zapomenout a aby se o ně pečovalo co nejlíp. Mm-hmm. No a měla jsem tady ještě na tebe otázku, jestli se cítíš být víc právníkem nebo psychologem, ale když jsem tě dneska poslouchala, tak mám spíš pocit, že právníkem. Jo, určitě jsem, živím se právem, psychologii mám vystudovanou, zajímá mě teda z toho akademického hlediska ty situace, kdy psychologové zažívají dilema mezi tím, jak se mají chovat, a to je teda pro mě zajímavý z toho akademického a právního hlediska, protože si myslím, že to právo tam může poskytovat ty vodítka pro řešení, ale určitě bych se o sobě netroufala říkat, že jsem psycholog. Mm-hmm. Jsem právník. Jo. A to není ostuda. No ne. A ještě vlastně jsem si říkala, že jestli bys mohl nějak ve zkratce ještě takhle na závěr říct, čemu se teda věnuješ v tom výzkumu, v té tvé disertaci? Mm-hmm. Se právě věnuju situacím, kdy klinický psycholog neví, jak má jednat, protože každý to jeho rozhodnutí bude v něčem špatný. Jo? Typicky to může být oznamovací povinnost, protože si myslím, že můj klient spáchal trestný čin a já teďka řeším, jestli naruším ten vztah důvěry a oznámím to, nebo to neoznámím a budu třeba riskovat, že budu za to nějak popotahovaný. Mm-hmm. Teďka se to snažím řešit z pohledu třeba toho práva, když identifikuju takový problém a zjistit, jaký jsou hranice té oznamovací povinnosti, kdy skutečně ten psycholog to musí oznamovat a kdy ne. A taky přemýšlím, kdy to začne ten psycholog vnímat jako závažný a co se v takové situaci dá
dá dělat. Mm-hmm. Kdyby vás to zajímalo víc a chtěli byste vědět nějaký hlubší info, tak tady vám poskytneme nějaký materiál, já vám to dám do popisku, nějaký letáky, anebo vám to dám ještě na Instagram. Mm-hmm. Jo, určitě tam přidám leták o tom, jak si stěžovat ve zdravotnictví, když je pacient nespokojený. To vnímám jako důležitý téma. Ono to stížnost zní jako hrozně, že se bude někdo bude stát před nějakou komisí a bude mu někdo dělat ty. Ale tak to vůbec není. Jo. Ta stížnost by měla být vnímána jako nástroj zpětné vazby pro to zdravotnické zařízení. A takže je podle mě na místě, aby pacienti, když něčemu nerozumějí nebo jsou s něčím nespokojení, tak aby se nebáli ozvat, protože jinak se to nezmění. A ještě tam třeba dáme odkaz na zprávy ze zařízení, kde byl veřejný ochránce práv na návštěvě. Ty zprávy jsou po nějaké době veřejně dostupné a přijde mi to jako zajímavý čtení pro člověka, který se chce dozvědět, na co tam ochránce naráží. A některé ty zjištění jsou podle mě zajímavý a jde z toho vidět často, že to skutečně není o tom, že by byl někdo na někoho úmyslně zlej, ale o tom, že je potřeba změnit fungování toho systému a že se to nikdy nedaří. Mm-hmm. Já ještě je nějaký materiál, nebo je třeba i nějaká literatura, nebo třeba film, nebo něco, cokoliv, co bys třeba takhle posluchačům doporučil tady k tomu tématu? Určitě jsou třeba pro mě osobně zajímavé rozsudky Evropského soudu pro lidský práva, kde se obdobné situace řeší, protože to, že je někdo nedobrovolně hospitalizovaný na psychiatrii, není jenom specialita České republiky, musí se s tím poprat každý stát a Evropský soud pro lidský práva to přezkoumává a dá se tam podle toho filtru vyhledat, že chci vědět jenom rozsudky, které se týkají tady toho, tak to je zajímavý čtení, kde si můžete číst, jak se s tím vyrovnává Rusko, Belgie, Litva, Anglie. Mm-hmm. A tak to je fajn. Potom veřejný ochránce práv dává souhrnné zprávy z návštěv zařízení, to je taky zajímavý čtení. Potom neklidnet, ten jsme tady zmiňovali. Zase je to čtení o tom, jak to prožívají pacienti, je to čtení o tom, jak se to dělo dlouhodobě. A je to určitě důležitý hlas, který je taky dobrý zhlídnout. A z filmu přemýšlím něco, co by nebylo úplně jako, co by nebylo skandalizující od té psychiatrie, jo. Že by popisovalo to dění tak, jak se to vlastně děje a možná to není úplně scénaristicky zajímavý, jo, protože ta psychiatrie není něco, co by bylo nabitý denodenní akcí. Ale dá se z toho určitě jako napsat zajímavý scénář, který ale potom z toho dělá možná velkou kovbojku. No to je právě, že já si myslím, že to stigma taky způsobují filmy typu Přilet nad kukačím hnízdem, že lidi pak mají jako pocit, že takhle to na psychiatriích vypadá. Ale ono tak nevypadá, že jo? Jo, určitě by tak nemělo vypadat. Určitě to jako není každodenní život, jo? Že je to něco scénaristicky zcuknutýho a přemýšlím o nějakém filmu, který by... A nebo dokument. Jsou nějaké dokumenty třeba, které by to mohly nějak hezky vystihnout? Myslím, že Seznam měl něco, co se jmenovalo Zazdí, jestli to tak je. Mm-hmm. Tak tam se věnovali otázkám z psychiatrie. Ale určitě doporučuji teda ty zprávy ochránce, kde jsou shrnutý ty zjištění z návštěv. Dobrý, tak já to dám teda do popisku a kdyby to někoho zajímalo, tak to tam dohledá, buď odkazy, asi přímo odkazy tam jo, dám. Je to všechno na webu dostupný, takže ty prokliky tam budou. Jo, a tak ať se ti daří a moc díky, že jsi byl hostem psychologického podcastu. Já jsem se spoustu věcí dozvěděla, novýho, co jsem ani nevěděla, takže moc díky. Není zač. A vám díky, že jste poslouchali, dneska to bylo dlouhý a mějte se fajn, tak čau zase příště.